od začátku času nás bohyně ochraňovaly. Ale jednoho dne přišla z vnějšího vesmíru záhadná kostka. Záhadná kostka se zlými úmysly a obrovskou silou. Najednou jediným úderem přeměnila celý svět. Uvězdila všechny bohyně v tlustých zdech z ledových kostek. Bez bohyň, který ochraňovali zemi, zlá kostka z vnějšího vesmíru pokračovala ve svém plánu. Přeměnila všechno a všechny v kostky. Všechna naděje byla ztracena. Ale jednoho dne, Alex se rozhodl, že má dost už tady těch věcí. Rozhodl se, že zachrání bohyně, postavil si jetpack a letěl k jejich vysvobození. Ahoj milí děta, mé jméno je Buk a vás dám u dalšího random gameplaye. Tentokrát na hru Uncraft Me. Tato hra je teprve v uzavřené betě pro PC verzi a málo kdo se do ní dostane. Můžete si ale zahrát demo verzi, která je v popisku videa a kterou právě teďka budu hrát. Pokud jste majitelem Xboxu 360, můžete jásat. Tato hra vyšla ve dvou dílech na konzole a stojí pouze 1 dolar. Takže za oba díly zaplatíte pouze 2 dolary, což je v přepočtu asi 40 korun. Jak vám asi došlo z úvodu, budeme zachránit bohyně, aby nás ochránili před zlou kostkou, takže nebudeme na nic čekat a pustíme se do toho. Hra je také na Greenlightu, takže pokud máte zájem jí pomoct, aby se dostala na Steam, určitě ji podpořte. Tak, máme tady několik bohyň, konkrétně 9, a my v demo verzi jich můžeme odehrát jenom 4, takže bohužel, ale snad tam to bude stačit, takže controls. Takže máme VSD, jasný Ačko, Dčko je pro jetpack, jasný pohodička. Takže vidíte taková Minecraftová grafika. Máme jetpack, hrajeme za Alexe, což je perfektní. A jak jste si určitě všimli, tak zachraňujeme bohyně, které vypadají jako takový pěkný anime slečny, takže no, mají trošku větší poprsí, takže mladším divákům bych asi nedoporučoval sledovat toto video. Tak. Jo, tak tady to nám doplňuje jetpack, což je peckový. Fajn. Vlítáme na kostičky. Tohle mít Minecraftu, to by bylo něco. Ok, takže máme tady raketu. Jo, takže v pozadí můžete vidět naši bohyni, která je uvězněná v těch kostkách ledu. A my si tady pomocí těch raket vysvobozujeme. A zároveň bych řekl, že to je asi i jako checkpoint. Nejspíš. Tak my letíme nahoru. A máme tady další raketa, wow. Wow. Už je do tuhýho pomalu. A teď to je nějak hodně checkpointů, se mi vůbec nelíbí. Ale jak je to tutoriál, takže musíme být rádi s tím, co máme, wow. Wow, tak teď to je moc nádherný checkpoint, takže děti pod 15 let, zachraňte si oči. My starší asi koukáme hodně. No dobrý, tak už umíráme. Což nevím, jestli je dobrý, asi ne. Je škoda, že máme k dispozici jenom 4 levely, ale bohužel nic tam neděláme. Oh, takový headshot. Ok, takže právě se nám objevila celá bohyně Eos. A právě jsme ji zachránili. Bomba za minutu 30. Úžasný. Tady máme tady další Freju. Ahoj Frejo. Tak to si pro nás připraví Freja. Oh, zajímavý soutry taky. Wow. Tak tohle zní... Ah, sakra, tohle zní blbě. Ale vypadá to velmi pěkně. Leď. Dobrý. Máme omezený jetpack, takže jak víte, tak furt padáme. Nekoukat prasáci. Letíme. Jinak na tady tu hru jsem narazil úplnou náhodou, když jsem brouzal YouTubem a viděl jsem zahraničního let's playera, jak se neskutečně rageuje nad touhle hrou. Tak jsem si, no, to musím zkusit. Vypadá to jako Super Meat Boy, vypadá to dost zajímavě. Má to i dost zajímavý koncept. A musím říct, že se mi to dost líbí. Ne, teda samozřejmě kvůli tomu pozadí, že jo, ale kvůli hratelnosti. Samozřejmě. Leď. Ne. Dobrý. My jsme jak tryskáč, jak Gripen. Ne, tak to už nevylítnem. Raketa! Dobrý, tak to jsme se vyhli, to je pohoda. Ne, druhá. Ne. No a tu jednu jsme dokonce i oblítli. To je jak po nás jdou, jak slepice po flusu. Další checkpoint. Nádhera. Tak zatím, dobře, chtěl jsem říct, že zatím to je docela jednoduchý. Že nic jako hardkorovýho. No, tak nemá rád přistávání takovýhle malý věci. Boom, další headshot.
Přeji, že se k tomu mám udělat nějakou cenzuru, aby byla sranda. Určitě by to bylo vtipný. Doufám, že... No už máme jenom dvě, tohle to bude asi hodně krátký random gameplay. Tak mám tady Ceres. Tak, co tady máme? Jo, raketa. To máme docela dobrý začátek. Jo, už to po nás letí. Ne, je druhá. Jasný, dobrý, tak. Rozmlátili jsme to o kostičky. Oh, a nějak se nám vstupňuje soundtrack, což je docela luxusní. To bylo střem hlav. A pozor, jedna raketka. Co jsme tam ustřelili, sakra. Je, hádám, že tady to bude asi špatný, to červený. Opatrně, opatrně. Tak, žiju, ještě žiju. Kudy? Jo, doleva, dobrý. Další checkpoint. No, to je dobrý výhled docela. A musíme ještě trošku víc prostřílet se dál. To nám nestačí. Pow. Přímo do výstřihu. Jo, raketa, pryč. Pryč. Dvě rakety. Bomba. To šlo líp, než jsem čekal. Blbá raketa. Dobře, tak ne. No, tak teď taky nebyla už tak blbá. My se snad učej. Krucinál. Ne, tak prostě počkat tam nemůžu. Tady ten triček znova neudělám prostě. Ne! On prostě nedokáže rychle odstartovat. Co kdybych jí prostě zničil? A nebo sebe, že jo? To by taky šlo. Ne. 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 No jasný. Dobrý. Už jsem našel taktiku na to. Tak, a ty by další, ne? No jasný. Dělej. Headshot. Pozor. Ceres. Se na nás kouká. A máme tady poslední. Artemis. Tak koukneme na Artemis. Je. Je, laser. No. Dobrý, no, a co teď jako? Tak už to musíme prolítnout. Fajn. Rychle, rychle. Je, je. Leď, leď, leď. Ne. Tak jinak. Jinak, mám plán, mám plán, mám plán, mám plán, nemám plán, nemám plán. Leď. Himl. Krucinál. Jo, my když projdeme první. Jo, tak to půjde, to půjde. Nádhera. Raketa? Ne, ne. Mě nikdy takovýhle hry typu Super Meat Boy a podobně nešly. Ale aspoň to zábava. Teda, jak pro koho? Většinou pro vás. Leď! Checkpoint. Nahoru stoupáme výš. Stoupáme výš. Stoupáme výš, ještě výš. Dobře, takže musíme zpomalit, teď zrychlit, zpomalit. Tak, tak. Bomba, tak to šlo líp, než jsem čekal. Sami šutry v pozadí, že není pořádně vidět. Ne! Ne, ne. Ne, leď. Krucinál. Nevadí, to dáme, to dáme. Já věřím, že to zvládnem. Ne, nebo taky nezvládnem. Nevěřil bys tam, to ovládá celá blbě. S vámi to i neskuste to debíčko. Nejpá to tak špatně. Ne, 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 ještě jedno patro. Ne, tam je další, ne. Jak je to pro boha dlouhý. No na to, jak failuju, a to jsme teprve v prvním levelu, teda v první části, kde máte 4 levely. Já si prostě nedokážu představit. Ne, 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 už jsem byl u checkpointu. Jak můžou být těžký ty poslední? To musí být něco neskutečného. Musí být příšerný. Jinak na PC verzi plánujou 20 levelů plus nějaký ještě bonusy. Zatímco takhle jsou tady jen po 9. Ne, on to je raketomet. To je raketomet. Skáčeme mi přímo v božině po prsí, jestli tak dá říct. A daří se nám, daří se nám.
Bo, poslední headshot. On vypadal docela na sraně. Nevypadá teda nějak extra mila, no. Artemis. Oh. OK, takže další už bohužel ukázat nemůžu, protože mám jenom demo verzi. Nedostal jsem se do té uzavřené bety. Každopádně, pokud se vám nelíbí bohyně a zachraňování takových milej slečen, tak pomocí tabu si můžete přepnout do kitty módu, kde vlastně místo bohyň zachráníte takovýhle roztomilý kočičky. Takže ještě ukážu nějakou micinu. No micinu, no to je všechno o takových kočkách. Takže ještě aby to nebylo zase tak krátký, ten let's play, nebo spíš video, ukázka ze hry, tak vám ukážu jak to funguje s těma micinama. Takže pro mladší diváky tady máte ještě s kočičkama verzi, což si myslím, že je úžasný. Sice to není takový efektivní a nezobrazu se takový zajímavý části a všechny takový tvary, křivky, jako u... jaký voko mega. Takový zajímavý křivky jako u těch bohyň, ale já si myslím, že pro mladší diváky tady to bude mnohem, mnohem lepší, zábavnější a hezčí, že to je tady ta část. A to jsem si myslel, že jsem si vybral nějaký lehký level. Já jsem si vybral tady ten dementní. Ne. No tak, poleď, raketko. Tak jsem ti poleď. Tak. Hop. Já to naběhnu. Proč jsem si nevzal level 1? Aspoň si bych ukázal, no. Ach jo. Bum. Tak ještě tady tu. Ne. Ne. Yes. Pěš. Bum. OK, máte emicinu. Tada. Tak a teď jsou všichni spokojení. Teď nikdo nemůže nic říct. Bamba. Takže to je Uncraft Me, víte, že se nám změnila i tapeta. Takže úžasný. Tak řekněte, který mod z vás je lepší a jestli vás vůbec nějak tady ta hra zaujala. Já si myslím, že to je zajímavý koncept, nikdy jsem nic takový podobně neviděl. A plná verze na počítače měla být koncem tohoto roku, což je 2014. Takže rozhodně se těším a doufám, že se dostane na Steam, protože to bych to určitě koupil a podíval se na další level, protože jak jsem říkal, slibuju přes 20 levelů, zajímavý nějaký bonusový levely a podobně. Měla by to být kombinace jedničky a dvojky na Xbox, plus ještě nějaký dodatkový, takže sám se zvědavej. Takže pokud máte zájem, tak napište do komentářů, pojďte se do popisku videa, protože všechno tam je. A kdyby vám něco nešlo, nefungovalo, klidně se zeptejte. A když tak můžete navrhnout nějaký další let's play, nebo další random gameplay. Takže mějte se pěkně, naše webové stránky Facebook, Twitter a uvidíme se příště. Ahoj!